nošovické automobilce vypukne sériová výroba elektromobilu Hyundai Kona Electric. Pro tuzemský autoprůmysl to znamená důležitý milník. Žádná automobilka doposud v České republice elektromobil nevyrábí. Evropská poptávka po modelu Hyundai Kona Electric, který se zatím vyráběl v Jižní Koreji, překonává očekávání. Zákazníci na tomto elektromobilu oceňují výkonný elektrický pohon, dlouhý dojezd a vzhled elegantního SUV. Model Kona Electric kombinuje dva trendy v automobilovém průmyslu, které patří mezi nejdůležitější – SUV a elektrický pohon s nulovými emisemi. Nový model v produktové řadě ekologických vozů Hyundai je k dispozici se dvěma různými verzemi elektrického pohonu. Dojezd činí až 449 km. Nabití na 80% kapacity trvá pouhých 54 minut s využitím stejnosměrné rychlonabíječky. Řidiči mohou nabíjet svůj vůz také z běžné domácí elektrické zásuvky.